Tato modelová situace byla vybrána hned z několika aspektů. Prvním aspektem, který budeme rozebírat, tak je místo přestupku, kdy rozhodčí ze svého dobrého pozičního postavení nařídil přímý volný kop za přestupek, který byl spáchán na hranici pokutového území. V tomto případě musí okamžitě přijít pomoc od asistenta, který stojí kolmo k hranici tohoto pokutového území, kdy v tomto případě můžeme vidět, že asistent ne úplně aktivně sděluje rozhodčímu, ať už nonverbálním způsobem, to znamená pohybem směrem ven z pokutového území s ukazováním rukou, anebo za pomocí komunikátoru, ať už jakékoliv jiné domluvě, která byla zmíněna v předzápasovém pohovoru, kdy hned nastává otázka druhá, a to sice udělení osobního trestu. V tomto případě se rozhodčí rozhodl udělit osobní trest v podobě žluté karty za zmaření slibně se rozvíjející akce. Nicméně v této situaci byly naplněny aspekty zjevné brankové možnosti a měla přijít tedy červená karta. Rozhodčí, který řešil zejména místo přestupku, červenou kartu udělil až po intervenci asistenta 1, který o této situaci měl lepší výhled než asistent 2, který měl v prvé řadě sdělovat místo přestupku. Situace dopadla tak, že rozhodčí změnil svoje rozhodnutí v podobě udělení osobního trestu ze žluté karty na červenou a nakonec byla situace dobře vyřešena.